Představ si místo, ze kterého se nedá utéct. Ostrov obklopený ledovou vodou, silné proudy a ozbrojení strážci na každém kroku. Tím místem byla věznice Alcatraz Federal Penitentiary. Říkalo se jí Skála a oficiálně z ní nikdo nikdy neutekl. 3 muži. Frank Morris, John Anglin a Clarence Anglin se rozhodli udělat nemožné. Po celé měsíce tajně kopali díru ve stěně své cely. Používali obyčejné lžíce. A aby oklamali stráže, vyrobili si falešné hlavy z mýdla, papíru a skutečných vlasů. Každou noc je nechávali na posteli, aby to vypadalo, že spí. Když přišel den útěku, zmizeli. Prolezli dírou, prošli ventilačními šachtami a dostali se na střechu věznice. Tam si připravili něco šíleného. Člun, vyrobený z ukradených pláštěnek, uprostřed noci se spustili do temné ledové vody a zmizeli v mlze. Nikdo je už nikdy neviděl. Oficiálně se utopili, ale tady je problém. Nikdy se nenašla jejich těla. O několik let později přišel anonymní dopis, ve kterém se jeden z nich přiznal, že přežil. Policie to nikdy nepotvrdila a dodnes nikdo nezná pravdu. Podařilo se jim utéct, nebo je pohltila temnota oceánu.